Čus! Zdravím vás, vážení diváci. Vítejte ve studiu Svobodného přístavu. Zase po dlouhé době natáčíme spolu. Přesně tak, po velké řadě zajímavých hostů, kteří tady byli. A kteří ještě nejsou všichni zveřejnění, takže ještě spousta budou. Těšte se, bude jo. To pecka. Proč natáčíme teď spolu? No, protože jste se nás ptali na volby, a protože jste to po nás chtěli, a protože nám teď poslední dobou chodí maily a různé zprávy, že chcete vědět, koho volit. A to my vám jako vždycky neřekneme. Ale využijeme toho prostoru k tomu, abychom se s vámi pobavili obecně o volbách, možná i trošku o těchto konkrétních. Taky o tom, jestli anarchisti volí a proč nevolí. Takový věčný téma. Věčný téma a nakonec rozebereme nějaký jako politický strany. Tak se do toho asi dáme. Dobře. Dobrá. Čím chceš začít? Asi bych začal tím, že se mě často ptáte, koho volit. Jo? A moje odpověď na to vždycky bez výjimky je, nevím, koho máte volit. Jo? Fakt, že já jsem dřív věděla, koho volit. Teďka, až nastanou nějaké jako další volby, tak taky úplně nevím. Je to složitější a složitější. Já i když jsem dřív jakoby věděl, koho volit já, tak jsem nikdy nevěděl, koho mají volit ostatní, protože nerad říkám lidem, běžte volit toho a toho, spíš jim říkám, já volím toho a proč, ale hlavně říkám, proč třeba někoho nevolit. Každopádně, když se dostaneme ke krajským volbám a volbám do Senátu, tak zaprvé jsou to volby, na které všichni kašlou, což je celkem naj. Jako ono je to i tak trošku vidět, jo? Že teďka za chvilku, už tady jako za pár dní v podstatě budou krajské volby a mně přijde, že by se tomu věnovala nějaká pozornost. Jako já chápu, že teďka je tady mnoho jako mediálně vděčnějších témat typu koronavirus a typu toho, co vláda dělá a nedělá. Ale tak mi přijde, že ty krajské volby obecně spíš tak jako zapadají. Mm-hmm. Přesně tak. To je dobře, ono časem budou třeba zapadat všechny volby. Takhle. Co se týče krajských a senátních voleb, tak ono samozřejmě, vy tam budete volit nějaký lidi spíš než ty strany, že jo? Čili jedna věc je, když volíte do parlamentu, tak tam samozřejmě asi dost záleží na těch stranách, protože oni se tam stejně s těma lidma můžou pak ještě různě šoupat a sestavit nějak tu kandidátku. Oproti tomu, když volíte do nějakých zastupitelstev, tak volíte daleko často spíš ty lidi a do senátu taky, že jo? No, do senátu asi zejméně. Zejména. Ale je trochu pravda, že mně přijde třeba, já to tak jako úplně nevnímám, ale hodně politiků mi přijde, že to tak vnímá, že výsledek krajských voleb říká něco o tom, jakou podporu mají ty strany tak jako obecně. Přesně tak. A trošku mi přijde, že na tom teďka staví i ty politici v posledních týdnech v tom, jak se řeší koronakrize, protože otázka, jak by se řešila, kdyby náhodou tady jako nebyly za rohem krajské volby, že jo. Obzvlášť to, co předvádí ČSSD, to je vyloženě jako o tom, jenom jako jedem, rozdáváme. Jo, já jako nevím, jestli je to kvůli volbám. Trošku si myslím, že tak jo. Oni rozdávají furt. Ale teďka mi přijde, že to je trošku akcentovanější. To je, jak říkala Tečrová, že problém se socialismem je, že nakonec ti dojdou peníze ostatních. No, tak já jako nevím, jestli tyhle ty lidi v ČSSD, zejména Maláčová, mají pocit, že jim někdy dojdou peníze. Mně spíš přijde, že ona. Jo, já mám spíš pocit, že jí to je jedno, nebo že jako rostou někde na stromech. Nicméně zrovna prostě se stalo nějak, že před krajskýma volbama rozhazuje teda jako enormně, jo. Každopádně, když volíte do Senátu, chápu, že volíte člověka spíš než stranu. A z toho důvodu vám ještě míň můžu říct, koho máte volit, než vám to můžu říct normálně. A to už ani normálně vám to nemůžu říct, tak teď už vůbec. A jako co můžu dělat? Já ani neznám všechny kandidáty všude, který jsou. Jo. Takže prostě, když se dívám do těch kandidátek, tak samozřejmě mě vůbec trvalo, abych si zjistil o těch svých kandidátech, co můžu. Ale já pochopitelně prostě neznám všechny ty lidi, takže asi to maximum, který můžeme pro vás v tomhletom videu udělat je, že vám znovu řekneme něco o politických stranách, co si o nich myslíme, jaký na to máme názory a podobně, protože to po nás chcete stejně i obecně, i bez ohledu na tyhle ty volby, se nás jako docela často ptáte, jako chodí nám dotazy i mezi volbama, prostě hej, co je tady za stranu, kterou volit. Takže my tohle video pojmeme tak, že se vám vyjádříme k jednotlivým stranám. Spíš vám řekneme, koho nevolit, než koho volit. No, je pravda, že zejména některé jména, i které figurují v těch krajských volbách, mě jako napadají, který zejména nevolit. Jo. Ano, a krom toho teda, že se vyjádříme k těm stranám, tak pořád můžeme brát krajské volby jako něco,
co je taková přípravka pro ty parlamentní volby, jo. Že prostě i když se nějaká strana třeba jako uspěje v krajích nebo neuspěje, tak to něco říká a pak to může nějakým způsobem do těch parlamentních využít, takže prostě i proto vlastně budeme mluvit o těch stranách jednak, protože prostě neznáme všechny ty kandidáty všude. A prostě pokud máte někde nějakého fakt dobrýho kandidáta z nějaký blbý strany, tak asi chápu, že si ho tam zvolíte. Stejně tak můžete být fanoušci nějaký strany, která vám tam dá úplně blbýho kandidáta, tak ho nezvolíte. A je to jako pochopitelný, je to jako rozumný. A tak k tomuhle tomu se vyjadřovat nebudeme a povíme vám prostě o tom, co si myslíme o jednotlivých stranách, což platí pro tyhle volby, pro všechny volby, zejména pro parlamentní volby. A je to takový náš prostě asi obecný názor na tu politiku. Pokud se do těch parlamentních náhodou něco nezmění, že třeba některé strany by úplně jako do té doby otočily, ale tak já si myslím, že my budeme točit další pak video. Protože před každýma volbama točíme video, protože to po nás chcete. Takže vždycky, když jsou volby, tak už máme plný maily a messengeri toho, že nám píšete na točce. Takže když se podíváte zpětně tady do playlistu Studia Svobodného přístavu, tak tam najdete video z eurovoleb. A tam jsme přesně dělali to samý, že jsme prostě mluvili o těch stranách. Vlastně i tu poslaneckou sněmovnu, myslím, že jsme natáčeli. To si nemyslím. To si myslím, jo. Že jsme ještě studia neměli. Jo, nevím. Tak už to má možná zmatek. Myslím, ale eurovolby jsme natáčeli určitě. A teď natáčíme tohle. Tak. Ale než se dostaneme k jednotlivým stranám, tak bych ještě se dotknul jedné otázky a to, jestli anarchisti volí. Já si myslím, že jak který. No, přesně. Jak který. A myslím si, že obojí je úplně v pořádku. Přesně tak, ano. Je celá spousta sporů, třeba ve fóru Svobodného přístavu, ale nejen tam, kde se anarchisti hádají o tom, kdo je lepší anarchista a kdo je horší anarchista a kdo je debil a kdo volí a kdo by měl volit a kdo by naopak volit neměl. Jo? Takže já osobně třeba volím, ale úplně plně chápu člověka, který nevolí. A oba dva ty přístupy považuji za legitimní. Můžu vysvětlit proč? Ne, řekněte. Já jsem třeba vždycky volila a teďka posledně byly volby a myslím si, že to byly ty eurovolby, kdy už jsem nevolila. A trošku si myslím, že už to skončí tak, že voli nebudu. Ale je to takový, že já prostě jako balancuju mezi, já jako chápu argumenty obou stran a uvidím. Vždycky se rozhodnu asi před tou konkrétní volbou. Já jsem kdysi dávno, když jsem ještě nebyl anarchista, tak jsem někam ty vole jel přes půl republiky, abych odvolil, protože občanská povinnost. Tak to už bych přesně teď neudělal. Jo, teď volím primárně, protože stejně ten jeden hlas je jako primární věc, ten jeden hlas stejně jako nic nezmění, protože pravděpodobně, že ty volby dopadnou o ten jeden hlas, je skoro nulová. Důvod, proč jsem nějak volil nebo volím, je, že potom k těm volbám se k těm volbám nějak vyjadřuju a používám to jako nějakou argumentaci. Ale samozřejmě už bych kvůli tomu nikam nejel a kdyby to po mně vyžadovalo víc, než dojít někam pár kroků, tak bych se na to vykašlal. Já třeba věc, na kterou jsem zásadně změnila názor, bylo, že dřív ještě před lety jsem seděla ve volební komisi, protože ještě jak jsem byla ve Svobodné, že jo, tak se hodilo, aby jako za ty Svobodný byl někdo v té komisi a dohlížel na to, že se to tam sčítá dobře. To už v podstatě s odchodem ze Svobodných je něco, co už by mě ani nehlo, protože teďka jako já už si pamatuju i poslední svoji volební komisi, že mi to jako nebylo úplně jako dobře, jak tam který ty lidi tak jako obřadně přišli a spíš mě to jako sralo. Takže to už jako ne prostě. Takovýhle věci už prostě nebudu dělat a už teďka zpětně k tomu mám jako odpor. Tak já jako mě se změnilo hlavně tohle. Ale jako neříkám, že nevolit nepůjdu. Jako třeba bude něco. Důvod, proč volím, je úplně stejný. Jako když mě někde ve venku přepadnou nějaký násilníci a budou po mně požadovat prostě peněženku, telefon a všechno, tak to se mi jenom asi stalo. A ukecal jsem je, že jsem si nechal doklady. A protože jsem mi řekl, že to vám k ničemu není. A oni byli takový, jako byli to grázlové, ale prostě měl jsem nějak, jako, že nevypadali, že mě jdou úplně hned zabít. Tak jsem jim nedal doklady, což bylo dobrý, protože jsem se je potom nemusel znovu zařizovat. A dokonce mi nechali i tu peněženku a vzali si z ní jenom ty peníze. Ale no, to už je dávno, to jsem byl ještě docela malý. Ale, proč to říkám, jak to souvisí? No, souvisí to s tím, že když na mě někdo naběhne s násilím a chce mi ubližovat nebo mi nějak organizovat život nebo mě nějak okrádat a podobně, což dělá stát i tam ty gauneři, který mě přepadli, tak jako já chápu, že existuje nějaká pozice hrdosti, že ani neceknu a nechám se tam zmátit a všechny ty věci si vezmou z mých studených mrtvých rukou. A já vůbec neříkám, že to je špatně, jenom já takový člověk nejsem a radši si ukecám, aby mi vrátili ty doklady a dám jim ty peníze a nechám je
necháme s těma penězma a prostě minimalizuju škody, kterými udělají. Tak úplně stejně, jako mi přijde, že když prostě vás někdo někde přepadne, nebo vás násilím chce okrást, nebo vás k něčemu nutí a podobně, tak mi přijde naprosto legitimní s tím člověkem jako vyjednávat. Neříkám, že to máte dělat, nebo že to musíte dělat, nebo že byste to měli dělat, to vůbec, ale přijde mi, že je to zcela legitimní. Že je zcela legitimní snažit se minimalizovat své škody a vyjednávat s útočníkem. Parlamentní, no vlastně jakýkoliv volby, jsou pro mě jako pro anarchistu vyjednávání s mafií, která tady prostě je, něco po mně chce, nedá mi pokoj a já tím, že jdu volit, s nima vyjednávám. Samozřejmě mi na to někteří řeknou, tím to ale legitimizuješ. No já si myslím, že ne, protože úplně stejně jako nelegitimizuju ty grázly, co mi vzali ty prachy, když jsem si od nich vzal doklady, tak si nemyslím, že bych legitimizoval vládu tím, že někoho volím. Navíc si myslím, že jsem asi nikdy nevolil někoho, kdo by se někam dostal. No. Já nejsem jistý, jestli jsem někdy vůbec volil někoho, kdo se někam dostal. No, nevím. Ale volil jsem ale vždycky, no. Hlavně já si pamatuju, že už se jednou říkal, a to mi přišlo jako docela dobrý argument, že v době, kdy lidi, co nejsou, nepřišli k volbám, vlastně ta množina těch lidí, co nepřijde, nejsou hodnocený jako adekvátní hlas proti, ano, tak ti nedává smysl jako takovej k těm volbám nejít. Že kdyby se opravdu na ty lidi co vědomě nepřijdou k volbám, na tu množinu se nevolilo, pohlíželo jako na skupinu, jako hele, třeba ti lidé nám tím chtěli něco sdělit, tak v tu chvíli, že by pro tebe možná mělo větší jako smysl ano, to nevolit. Určitě mělo a tohle to mi říkala spousta anarchistů a říkají mi, hele, nejdi k volbám a demonstruješ tím něco, demonstruješ tím nesouhlas. Já tvrdím, demonstruju tím nesouhlas pro všechny libertariány, co tu jsou, protože ty si to tak vyložej, ale nedemonstruju tím nesouhlas pro všechny ty ostatní lidi. Ale pro ty libertariány to demonstrovat jako nemusím. Nesouhlas demonstruju tak pro ty lidi, kteří mě stejně tady sledují na tom YouTube, a tím to říkám teď, nesouhlasím. A jinak, tak asi tolik lidí, co nás tady sleduje, no dobře, trochu víc, ale ne jako řádově víc, pochopí moje nevolení jako nesouhlas. Jenomže ty lidi už to nepotřebují chápat, protože už to dávno chápou, protože oni taky nesouhlasejí a tím nic jako nevysílám. Co vysílám mainstreamu? Mainstreamu vysílám vzkaz, kašlu na to, nezajímá mě to. Přesně, jsem ignorant, ani jsem ignorant, nevšel volbám. Že? Oni to takhle politici a média často jako prezentujou, bohužel to tak prezentujou. Mě by vyhovovalo, kdyby se to tak neprezentovalo. A strašně často, když si pošlechneme třeba Zemana a jeho názory na to, že by mělo být povinný, jako že by volební právo mělo být volební povinnost, že by se za to měly platit pokuty, když nevolíte a tak. Tak prostě myslím si, že když nejdu volit, tak tím nevysílám vzkaz, že nesouhlasím, ale vysílám takhle. Pro lidi, kteří stejně nesouhlasí, vysílám vzkaz, že nesouhlasí, ale těm to není třeba říkat. A pro lidi, kteří souhlasí a kteří nějakým způsobem volají nebo něco, tak těm vysílám vzkaz, že jsem ignorant, oni to tak chtějí vidět, takže to tak uvidí. A jako je jedno, že já si to třeba takhle nemyslím, ale prostě když oni to tak chtějí, tak prostě tak je bohužel smutný to, že to takhle lidi dost často vidí i v případě senátních voleb, kam občas dorazí fakt jako úplně malý procento lidí. A si lidi říkají, tolik lidí se na to vykašlalo, je to teda důležité. Musíme zvyšovat povědomí a přesně, o tom a média, prostě je to všechno. Právě dobraný, a musíme víc informovat o tom, aby lidi chodili k volbám. Přitom jako většina lidí. A potom takový to, že se ty lidi ani nevážili těch tu cestu. Přesně. No, a přitom jako věřím, že hodně lidí si dá dohromady, hele, prostě senátní volby jsou pro mě nedůležitý, dva kandidáti totálně nedůležitý. Mám vážit tu cestu, která mě možná bude stát nějaký peníze, anebo se na to vykašlat. No tak se na to vykašlou. A může to být klidně jako racionální kalkul, jo, u hodně těch lidí. A teď, důležitý, aby to jsme řekli A, musíme říct i B. Když nechcete volit, nevolte. Je to úplně v pohodě, jo. Není to vůbec vaše povinnost, stejně jako není vaše povinnost se bavit s těma grázlama, co vám berou peněženku, tak není vaše povinnost volit. A prostě pokud se k tomu stavíte tak, že vám to za to nestojí. Že vám ani nestojí ten politik za to, abyste došli k té urně, tak je to v pohodě, je to také dobrý prostě. Nechoďte tam. Přijde mi, že úplně stejně, jako se mi nelíbí takový ty lidi, kteří po mně chtějí, abych přestal volit a říkají, že když volím, tak něco, tak se mi ani nelíbí takový ty lidi, kteří nadávají na ty, co nevolej. Jo? Prostě jako volte to menší zlo, protože když to neodvolíte, tak můžete za to. Ne. To říkal George Carlin, že jo? Prostě že taková ta zvrácená logika, že ty lidi, kteří byli u voleb, nadávají těm, co u voleb nebyli, jako kvůli vám, to tady teď tak, jak to vypadá, protože nevolíte. Ale on říká, já jsem ani vůbec nevyšel z baráku, to fakt není moje vina, jako, a má pravdu prostě. Jako, není vina toho, kdo nevolí, že vyhraje Babiš a ani nedává svůj hlas své komunistům, ani ho nedává Babišovi, prostě ho nedává nikomu. A prostě pokud je to pod vaší úroveň, pokud je to pod vaší důstojnost, pokud se s tím nechcete vůbec špinit, tak to chápu, nedělejte to.
Já to mám podobně jako s politikou. Spousta lidí říká, Urzo, běž do politiky. Já nepůjdu do politiky. A nepůjdu tam, protože se s tím prostě nechci špinit. A je mi jako celkem jedno, jestli, co si ty lidi myslí, že bych tam udělal nebo neudělal. Já prostě dělám to, co dělám. Do politiky nechci, protože to špína. A prostě já nechci dělat něco, co je proti... u čeho bych se ani necítil dobře a co je prostě úplně jako špatný. Já jsem byla ochotná do politiky jít a už mi ta špína stačila. No a to si ještě ani skoro nikde nebyla. No já jsem nikdy nechtěla nikde bejt, jako já jsem vždycky primárně chtěla podporovat nějaký lidi, ale ono i v malém měřítku prostě, když je někde viděna nějaký moci, tak se tam začne točit taková špína, že ti pak stačí. Že jo, nedovedu tam... si představit, no. Co se potom musí dít, jako když opravdu jde o nějaký poslanecký posty nebo jako tak. Že jo, už i tam vám, kde nešlo o nic, tak už tam se to točilo. Tak víš co, jeden europoslanec, to už znamená, že by mohla být poslanecká sněmovna, tyjo, a ejhle. Ano, přesně tak. No, tak prostě politika je hnus a pokud nechcete volit, nevolte a nenechte si nakecat od lidí, že byste měli. Prostě dělejte to, co považujete za správný. Když považujete za správný vyjednávat s agresorem, se státem, tak vyjednávejte. Když považujete za správný mu ukázat fakáče, ukažte mu fakáče, prostě nechoďte tam. Tak, to bychom měli k anarchistům a volbám. Co si o tom myslíš? Bylo to já myslím, že to bylo dostatečný. Stejná všichni zjebou. Jo, jakože jedni, protože volíme, a druhý, protože se říká, že v pohodě nevolí. Jo, všichni nás jebou, všichni řeknou, Urzo, jak můžeš no, volit. Já se ani ne tak, jako, že bych se setkávala s kritikou libertariánů, ale tak já mám primárně známý jako napříč s politickým spektrem jako opravdu. A já se spíš čekám, že dostanu zjebavo takových těch lidí, kteří opravdu se skrze tu politiku snaží něco dělat. A nejsou to úplně libertariáni, jsou to třeba nějaký pravicově smýšlející lidi typu ODS a... Dovedu si představit, že budou naštvaný, protože přesně to je takový to, co se mi potkává pod statusem, takový to klasický. Hele, měli bychom teďka táhnout všichni za jeden pro vás, protože jinak se toho Babiše nezbavíme. Teď bychom všichni měli prostě jako polknout naše jako ideologie a jít proti tomu Babišovi a sundat ho z moci. Jenomže já si myslím, že tohle prostě reálně není možný. Mm-hmm. A já nevěřím tomu, že je reálně možný, aby lidi, dobře, tak vezmu, já použiju termín pravicově smýšlející, ale dejme tomu, že bych já za to... Já nemám rád slovo, věc, tak, jo, ale, tak dejme to tomu, že bych za to považovala i tu Trikoloru, Svobodný a tyhle ty lidi. Já si nedovedu představit, jak s těma lidma my bychom se jako dokázali dohodnout na jednom tom, aniž by tam prostě nebyl zásadní problém a fight. Jako. Podle mě je to prostě nemožný. Jako, jestli někdo dokáže jednou udělat nějakou obrovskou koalici proti Babišovi a opravdu to bude prostě třeba jako s jedním jediným cílem, úplně se odvrhnou všechny ostatní, s jedním jediným cílem, na kterém se shodneme, tak asi řeknu OK, tak třeba k těm volbám i jako půjdu. Ale já si myslím... Já teda k volbám asi půjdu a nevolil bych to. Jo, jako hodně záleží, jestli by mě přesvědčili, že opravdu mají jediný jeden cíl, na kterým se dokážou všichni shodnout a ostatní cíle v tu chvíli jako upozaděj, tak... A oni v tu chvíli upozadějí, pak je zvolí, že pak ti tam budou 4 roky dělat ty no, bordel, právě, to je právě proto já si myslím, že to je nemožný. No, jo? Já si ani nemyslím, že je možný všechny ty lidi dát dohromady, ale přesně potom, jako ono bychom se divili. No, bychom se teda divili, to vůbec. No, takže já si spíš myslím, že no. Hejt dostaneme od těch, co potřebují, aby všichni volili, že dostatečně nemotivujeme a hejt dostaneme, já dostávám hejt od anarcháčů, že volím. Že? Jo. Tak. Dobrá, a tím se můžeme dostat k jednotlivým politickým stranám. Co si o tom myslíš? Řekli jsme všechny ty věci předtím. Ano. Dobrá. Já bych udělal takový pomyslný 3 hromádky. Na první hromádku bych dal ty strany, který určitě nevolíme a ani si nemyslím, že někdo z našich posluchačů by jako chtěl volit, tak tím se to jako vyřeší rychle. Jsme se nedivili. Na druhou hromádku bych dal strany, u kterých říkám pozor, ty bych určitě nevolil, ale předpokládám, že tady u toho videa sedí nějaký lidi, kteří už sledují ta ruka a říkají, bych to tam mohl chodit. A na třetí hromádku bych dal ty strany, který bych se s hodně zavřenýma očima třeba možná volil, byť to asi neudělám. A jsou to Piráti? Ne. Ne. Tak, první hromádka. Začal bych Komoušem. No, tak jako komunisti musím říct, že já teda, ač jako krajský volby do mojí bubliny zas tak moc neprosakujou, tak musím říct, že geniální marketing KSČM ke mně teda prosak. Zejména různí jako mladí kandidáti, kteří natočili takový jako hezký video, to proč jsem volit neviděl, KSČM. To jsem neviděl, ale slyšel jsem, jak ty si ho poslouchala. Jo, jako, ale já myslím, že jako to stojí za zhlédnutí. Ono jako, já nevím, jestli to točili na poprvý, nebo jestli tam měli víc pokusů a ten první tak vypadal ještě jako provedení bych se nesmál, protože zase my
když se podíváš na starý videa z kanálu, tak bych a tak dobře, pomlčel. No, tak jako jo, ale tak víš co, ono, starý videa z kanálu byly takový jako punk, že jsme měli tam poličku s drakama. Tak? No to je přesně, jako, hele, jo, bylo to strašný, jo, to já doufám, že teďka si to nikdo nebude otvírat. Bylo to strašný, ale přece jenom my jsme to dělali tak jako ve volném čase pro kanál. KSČM je obrovská strana, parlamentní strana, která si myslím, jakože nepřijde mi to úměrný, jo? Nepřijde mi to úměrný tomu, kolik oni mají peněz, tomu, jak jsou velká strana a takže... Tak to by mě na tom vedlo úplně nejmín, že jsou neschopný. Neschopný komunista, dobrý komunista. Ne, jako ono je dobrý si jako poslechnout, co tam ti mladí lidé říkají, proč je dobré volit KSČM, jo, jako... A tak to je prostě hrůza. Jediné, co můžu říct, je taková zajímavá věc, že když se dívám na hlasování v poslanecké sněmovně, tak komunisti ohledně Evropské unie hlasují docela proti, takže to je asi jediné, co je na nich dobrý. Jako a jinak je to přesně, hell, no. Na hell prostě úplně totálně. Ono je to hrozný, že my se tady jako dožíváme doby, kdy některé hlasování komunistů je pomalu lepší než hlasování některých jiných stran. Jo, no to ale... někdy je, třeba než topky to jo, ale, no, ale prostě jako je to prostě jako volit komunisty už je jako principiálně, to bych se musel poblejt, no. A asi všichni do nás koukají. Jako to je jako principiálně blbý prostě. A... Tak tím bych... Tak trolling. No, tak jako možná vytrolit to. Ne, tak ne, tohle jako, to není trolling. Tohle není trolling, no. To je prostě takový jako hazard už. No, to je blbý prostě. Komunisti co? Potom další, který sociální demokracie, že jo. No, hele, Fleeska of Bravery, to jo. Jo, Fleeska jako... of Bravery, no, jasně, tak to je... Nic, já nevím, tak asi znáte to video za Máčkem, že jo, jak prezentoval poprvé jako tu kampaň do krajských voleb, kde je vyfocený v té červené flísce. A jak tam odhalil ten svůj banér a teď se rozesmál. Mě hrozně připomíná Krteček, já si nemůžu pomoct. Jo. Teď se rozesmál Krteček, podíval se na ty lidi a teďka mu jako zvadnul ten úsměv. Ne, jako... Musím říct, že ČSSD jsem čekala, že postupně půjde do propadliště dějin. A ona docela jde. Hele, ona pořád jde, ale zas na druhou stranu, myslím si, že koronavirus a Hamáček se udělal na jaře. Možná, jestli to tam trošku jako neto, jo. Fleeska of Bravery, že by... Přesně, jestli Fleeska of Bravery jako nevytáhne ČSSD z propadliště. Ne, ČSSD tak jako ekonomicky jsou úplně mimo. Ale ekonomicky to je totální průser, jo. Prostě ta strana je jako to patří do propadliště dějin a je to špatný i z těch starých jako stran je to prostě špatný, protože oni jsou schopni rozházet všechno, co nemají. No. Navíc jsou to jako socialisti, kteří prostě útočí na veškeré svobody, včetně jako školství a podobně. Chtějí rušit nějaký domácí výuku a podobně. Prostě to je úplně špatný. No. Já nevím, jako mě ČSSD vždycky přišli jenom takový jako socialisti, co jako jsou proti nám a teda jako tak asi jako ty věci, které prostě jsou, nejsou špatný, ale musím říct, že to, co předvádí ekonomicky Maláčová v posledních týdnech, mě už přijde opravdu jako nebezpečný. Protože ona tak náhodně hází prostě miliardama sem, miliardama tam, který nemá, který neví, kde vzít, slibuje věci, mě to prostě už jako začíná připadat nebezpečný docela, jo, to, co dělá. A není to jenom tak, že to přijde nebezpečný nám. Já si myslím, že si to začínají lidi uvědomovat docela jako široce, že ona slibuje věci, které jsou nesmyslné, které jsou vyhozené peníze do kanálu a ještě nemá kde na to vzít a plánuje si jako kde zadlužovat, jo. No, jako... Jo, ty půjdou do háje. No, já tak trošku doufám, protože tohle už jako vůbec nejhezký, no. Potom tady máme, že jo, Babiše, ano. No, tak to, Babiš, ten se tak, obávám... To snad nikdo volit taky nebude. No, já se obávám, že posluchačů. Ten, nebo krajský volby vyhraje, takhle. Myslím si, že vyhraje v nejvíc krajích. Jako Babiš, jako má ten marketing fakt skvělej, prchal je genius a prostě celkově to, co tady předvádí, je to je fakt nebezpečný. To mi přijde mnohem nebezpečnější než ta ČSSD. Ta je taková nějaká neschopná, je schopná něco utrácet a tak. Ale to Babiše, jo, ale tak víš co, ale nesmí Babiše. Mít Maláčovou, nesmí mít Maláčovou válu, že jo. Tak oni společně jsou hodně nebezpeční. A prostě Babiš, to, co dělá, to je jako extrémní populista, což by mi ani tak jako nevadilo, jako spíš to, že potom fakt jako šlape po té svobodě vydatně, že jo, nějaký EET a podobně, to jsou jako obrovský zásahy do svobod a hlavně on je strašně jako nevypočitatelný v tom smyslu, že on nemá nějaký ideály, což třeba ty sociální mají, jo. Jakože oni to dělají blbě, oni utratí peníze, které nemají, ale mají zatím nějakou myšlenku, za kterou si jdou, což ten Babiš jako vůbec nemá. Ten prostě může přijít jako v každém volebním období může přijít s jakýmkoliv nápadem. A teď má tu stranu celou udělanou, takže ho tam všichni poslouchají, že jo? Takže ho napadne cokoliv. A je mu úplně jedno, jak moc to omezí naši svobodu. Prostě, to, prostě když mu to přijde jako dobrý nápad,
a buď mu to získá nějaký preference nebo něco, tak to... Tak to hlavně prostě... ty jsi řekl, že ANO má skvělý marketing. Teďka ohledně těch krajských voleb to... Má perfektní, ano. To je, jako jo, je to pravda. Ale ohledně těch krajských voleb je asi vidět, že tam byla jistá jako decentralizace, protože občas vylejzali nějaký jako propagace, o kterých zjevně jako centrum ANO nevědělo. Úplně typicky jako Jermanová, jak začala slibovat na svých plakátech, že dát testy na covid důchodcům zdarma. Já. Pak teda z ní vypadlo, že to budou jenom takový ty rychlotesty, které jsou spíš jako neúčinný, než účinný. A ještě dostala jako takový zjebík trošku od Babiše, že to vlastně je nesmysl. Což no. Já to bych tady mimochodem zmínila, jo. Jakože Jermanová ve středních Čechách je někdo, kdo by opravdu z toho úřadu měl jít pryč, protože to je regulární mafie, jako už. To prostě, já nevím, jako je možný, že tam to ANO vyhraje znova, jo, ale zrovna v těch středních Čechách mi přijde, že to ANO, že tam je vidět strana ANO pod vlastně záštitou jako Jermanový, jako opravdu to je něco, co je hroznýho, jo. Když to podporuje ANO? Kdo? Jágr, kterým dělá kampaň. Tak já nevím, já jsem nikdy nebyla nějaký fanoušek Jagra, mě to je asi úplně to je taky ne, ale všichni Češi ho milujou a nikdo proti němu nesmí říct křivýho slova, až na to, že my tady to řekneme, teda já to řeknu. Ne, Jagr úplně ukradený. Jagr, no teď jsme ztratili, teď máme unsubscribe, prostě, jak se řekla, že tě je ukradený. To, prostě. Ne, tak Jagr má prostě, jako to je taky to, jak lidi ho prostě milujou, protože hokej, že jo. A... Takže může využívat svoji mediální propagaci na cokoliv. A on vždycky podporuje to. Tohle to o něm řekne. A může se opřít o autoricu, protože když to řeknu jenom já, tak to bude hrozný. A řekl to o něm Hašek. Hašek o něm řekl, Jágr vždycky podporuje toho, kdo je u moci. Hmm. Že dřív podporoval v ODSku, teď on podporuje ANO. A zdá se, že když podpoří ANO, tak dostane nový zimní staďák pro kladenský rytíře. Jo, takhle, staďáče. No, staďáček, takže teď on... No, tak ale tak jako ono to takhle funguje víc. Ale myslím, protože... že když podpoříme ANO, dostaneme větší studio. To jsme mohli zkusit. To. Dáme si sem tak nějakou prostě placku, ne? A víc, jsme si takhle ťukli s Babišem. To je ono. ANO, no. Nové studio, no, zařízeno. Je zajímavý, když se potom... Já jsem se díval na to, abych mu jako nekřivdil, protože tam byl, jako, protože on ho potom zmínil Babiš, jo? Babiš se nechal s ním udělat fotku a takhle. A já jsem si říkal, jestli ono to nebude nějaká taková ta gauneřina Babišovina, že někde má fotku s Jágrem, tak ji hodil prostě před volbama. A hele, oni se ptali z nějakého prostě plátku, jako vy teda podporujete Babiše. A on dal takovou tu odpověď, že to bylo jasný, že to bylo prostě jáček. Čili neřek jako, ne, co si to dovoluje vystupovat s mojí fotkou, ale dal nějakou takovou odpověď, jako že ve středočeském kraji je fakt potřeba dělat něco pro ten hokej a že teda ano. Já si hlavně myslím, to už je dlouhou dobu podle mě, co Jágr podporuje, protože já teď doufám, že si ho pamatuju dobře, ale nebyl náhodou Jágr v nějaký reklamě na Vodňanský kuře už několik let zpátky. Byl přesně tak, byl v roce 2013 v reklamě na Vodňanský kuře, ale předtím zase podporoval ODSku, když byla to, takže on prostě podporuje ty, kdo jsou jako hodně u moci. Tak těm pomáhá prostě svojí popularitou, aby potom měl staďáček a podobné věci. No, tak z toho plyne takový jako ponaučení. Mediální celebrity jsou fajn a je dobré, jako můžeme mít rádi, ale brát si z nich příklad úplně ve všem. Je vždycky dobrý mít tu vlastní hlavu a zamyslet se. A teď jsme přišli o všechny sledovatele, protože jsme řekli něco negativního. Ale tak Jágrovi, sledovatele, co se v této zemi nesmí. Ale tak víš co, jako sledovatele třeba nedostanou staďáček, takže. Tak. No, doufám, že s náma ještě jste. A my se můžeme dostat k dalším stranám, které určitě nevolíme a doufáme, že nevolíte ani vy. A to jsou z těch parlamentních SPD, že jo? Hele, já se přiznám, já jsem asi o SPD dlouho neslyšela. Já jo. Já jediný co, tak jsem viděla nějakou jako srandu, jak Okamura někde v Brně na nějakých tramvajích měl vyklopený oči, ale jinak já jich vůbec nevím. Já jsem nevím. Viděl mnohem lepší. Poticho. Okamura... A to mi, myslím, dal do fora Roman Hockett, takže tomu děkuji, jestli nás sleduje. Ale Okamura měl úplně úžasný projev v parlamentu. Okamura řekl, že potřebuje zvýšit důchodcům důchody. Víš proč? Typni si. No, já nevím. Protože ostatní strany před volbama, jako předvolební tahák, se snaží uplatit důchodce tím, že jim dají nějaký peníze. Takže Okamura jim chce dát peníze proto, aby byli imunní proti těm předvolebním slivům. Seriously, fakt. Takže Okamura vymyslel, že dá důchodcům peníze, aby ti to byli imunní vůči předvolebním slibům, protože ostatní strany slibují důchodcům peníze před volbama. Já myslím, že to je geniální. No, tak SPD asi taky snad nikdo volit nebude. Jakože
Já mám pocit, že to byly zrovna lidi z SPD, který teďka, jak vlastně na jednom z posledních jednání poslanecké sněmovny, kdy tady máme nějakou, nevím, koronavirus a asi důležitý témata řešení, tam protlačili nějaký ten zahrádkářský zákon, že se bude řešit, jak si z toho lidi dělali srandu. To nevím. No, bylo nějak hlasování poslanecké sněmovny a byly nějaký body, které se tam potřebovali projednávat. A v době, kdy tady jsou prostě hromada důležitých věcí k řešení a neví se, jestli se budou zavírat školy nebo zavírat školy, koronavirus, tohleto, tak řekli, že chtějí projednávat zahrádkářský zákon. Hele, já vůbec nevím, co je jeho obsahem. Ale vím, že to tam někdo fotil na takový ty tabuly, jak tam vždycky svítějí ty jako zákony, že se projednává zahrádkářský zákon. Takhle, Okamura, já bych němu řekl, proč ho hlavně nevolit, protože Okamura je takový ten totální populista ve smyslu, co lidi chtějí, proto on bude. On si udělá průzkum a cokoliv lidi řeknou, to on bude chtít. On nemá jako názor jiný, než prostě takhle. Což je pro mě přesně důvod, proč ho nevolit, protože demokracie, že jo. Ale je na tom hrozně paradoxní to, že strašně moc lidí vyčítá Okamurovi, že jako je, že SPD je jako antidemokratická strana. To mi přijde úplně fascinující. Okamura je debil a SPD je hrozná strana. Ale to poslední, co by byli, co je jako antidemokracie. To bych jim fakt jako nevyčet. SPD a Okamura jsou fakt demokrati. Jo? To prostě proto žádná. Oni jsou pro přímou demokracii a Okamura je populista jako svině. A populismus, to je prostě vítězná strategie demokracie. Takže Okamura je jeden z nejlepších demokratů, který tady máme. A proto ho nemám rád. Ale přijde mi absurdní, když lidi říkají, že SPD je jako antidemokratická strana a že Tomio jako podkopává principy demokracie. Přitom on je ten, kdo přímo jako hraje tu demokracii, že jo? On prostě, to je taková jako figura té demokracie. Jako. No. Hmm. A teď se podíváme na nějaký ještě mimo parlamentní strany, který by mi stály za zmínku, který taky nebudeme volit a který tady nikdo volit snad taky nevolí. A to je za prvý taková ta dělnická DSSS. Ty ještě existují. Existují a ty kandidují do krajů. A nevím, jestli do senátu, určitě do krajů, a nevím, jestli do senátu, ale rozhodně do krajů kandidujou. Takže tyhle ty jako hitlerovci, dělníci, jsou prostě nějaký náckové. A tak ty taky nevolit, protože to jsou nějaký totalitáři. Prostě jako, a tam, když se podíváme, co ty lidi jako prosazují, to jsou fakt jako znárodnit litium, znárodnit všechno. Jako jejich program je v podstatě znárodní. Je to hodně socialistický program. Já jsem ho pár let zpátky četla, já nevím, jestli jako od té doby nějak se hodně změnil, ale je až jako překvapivý, jak jako ten program je socialistický. A jak oni tam akcentují ten národ a takovýhle. Mimochodem, pokud se nepletu, tak tam měli tenkrát jakože obnovení hranic Čechy, Morava, Slezsko. Různý jako nápady, jo. Bylo to jako zajímavý. Je to prostě, jsou to socialisti a jsou to trošku jiný socialisti než ty internacionální komunistický, tak tohle to jsou nacionální socialisti, ty druhý, ale prostě je to pořád socialismus. Je to pořád prostě o tom, že chtějí všechno znárodňovat a řešení všeho je znárodnění, kolektivizace. Je to jako ze stejného důvodu, proč nevolit komunisty, nevolit ani tyhle ty dělnický hitlerovce, DSSS, ano, 3S jsou tam. A potom další mimo parlamentní strany, který nevolit. Jsou tady už dvě takový, který mám v této hromádce. A to jsou dobrý zelený. Když to je tak super, že zelený už nejsou nikde prostě a že mají nulu a že už nikoho nezajímají. To se mi líbí. Jako. Myslím, že říkám to nerada, ale trošku si myslím, že jejich čas ještě přijde. Pokud se oni nějak jako si to zpracujou, ten svůj vnitřek a ty rozpory, které tam měli. No a pak strana zelených má ještě, a to je ta další poslední strana z této hromádky, ta má svoje Bčko, anebo Ačko, nebo prostě druhý tým, a to je Demokratická strana zelených pomlčka za práva zvířat. To jsou takový druhý zelený prostě. Takže máme zelený jako zelený a pak máme zelený jako DSZ pomlčka za práva zvířat a tyhle ty DSZ jsou teď všude v krajích. Takže ty hlavně. Ty zelený původní se spojovaly, to řekneme jako s jinýma, a ty DSZ za práva zvířat jsou jako druhý zelený, který se snaží dát. No, problém zelených. To je trošku neštěstí, že jsou takhle dvě podobné strany, jo, protože to opravdu. Ne, tak samozřejmě, tak pro nás asi štěstí, ale myslím si, že pro ty dvě strany je to neštěstí, protože chce to opravdu racionálního voliče, aby dokázal odlišit od sebe. Já bych myslel, že by bylo dobrý, kdyby bylo třeba 10 takových, to by se bylo. My jsme základ. Zelený, žluto zelený, modro zelený, zelený. No každopádně to, proč ne zelený? No zelený ne, protože že jsou jako melout, že na venku zelený, pevně červený, jsou to prostě další jako komouši. Jo, to je pravda, zas na druhou stranu ono v posledních, řeknu měsících, já nevím, jestli počítám dobře, ale řekla bych, v posledních měsících hodně takových těch kor
jako hodně socialistů z těch zelených odešlo, jo? Jako já nesledu zelený hodně detailně, ale vím, že potom, co posledně prohráli volby jako zelený, tak tam byly obrovský jako rozepře uvnitř a hromada takových těch jako echt levičáků o tom tady odešlo. Problém je, že tam mají vyloženě lidi, kteří prostě jsou jako takový ty majetek je krádež. Ano, ale teď je vlastně pravda, že si některý z nich tam pořád vybavují. No, přesně tak, jsou tam takový ty úplně jako takový ty marxisti, prostě jako to jsou zelený marxisti, kteří prostě normálně jako že vlastní něco je krádež a rovnost je pro ně taky svatá. A navíc jako nastolování taky té zelené totality toho environmentalismu ve smyslu jako nic proti šetření přírody, ale potom jde o to, že oni se to snaží prosadit na globálních úrovních jako z donucení a tam potom je to něco, o tom třeba mluví hodně ten, že jo, Richard Vokoun, co jsme měli na konferenci, že prostě jako on čeká, že další totalita by mohla vzejít právě z takovýhle jako z takovýhle environmentalistický z takovýhle environmentalistický jako sebranky, což zelený jsou. A bohužel, jako, no naštěstí teď už to řada lidí vidí, ale bohužel tam pořád jsou a pořád se o to snažej a chtějí prostě veškerou svoji politiku podřizovat prostě nějaký jako jedný monoistický morálce ve smyslu uděláme všechno pro to, aby něco, a teď ono je vlastně už jako jedno, jestli to je nebo není ekologický, protože i když jim jako pak třeba ukáže, že se to v něčem spletli, tak ono jim to je jedno, prostě oni to budou furt prosazovat, prostě mají nějakou svoji jako nějakou linii, za kterou jdou. Je to nějaká ideologie, v rámci které jsou ochotní nutit kohokoliv k čemukoliv, hlavně, aby prostě bylo pojet. Mně hlavně přijde, že ta jejich myšlenka teďka tak jako ustupuje trochu do pozadí, jo? Protože s koronavirem tady vznikly a myslím si, že ještě budou dobíhat obrovský jako ekonomický problémy, nejen u nás, ale i ve světě. A myslím si, že v situaci, jako já jsem rozhodně pro to, aby byly super věci, aby se neničila příroda, aby se věci dělaly nějak jako dobře. Ale v době, kdy hodně lidí bude mít nějaký menší či větší existenční problémy finanční, no, přesně tak. Tak myslím si, že tyhle ty věci prostě ustoupí do pozadí. A jestli někdo Ale ono to dává smysl, prostě když člověk má nějaké jako potřeby a prostě když jako má hojnost, tak si může dovolit řešit mnohem víc věcí, než když tu hojnost nemá. No. Právě, no. A pak jenom jako otázka, jestli oni i přes tohleto pojedou jako tlakem, že budou chtít jako nějaké takovýhle věci nastolovat, nebo ne, no. Potom tady máme další strany, který bych řekl, že to už ukončíme tu hromádku, o kterých si myslím, že nikdo z těch lidí, co se koukali, nebudou. No, pokud jsem se splet a kouká nás někdo, kdo na nás kouká a jako ne, že by nás koukal, aby se mohl zanadávat, ale kouká nás, protože mu dává smysl, co říkáme. Takže mě zajímalo, pokud mezi váma se najde někdo, kdo volí některou z těch stran, a to napište klidně do komentářů, nebo jestli nechcete se tam nechat smažit od ostatních, tak já vás neposmažím, ale ostatní by mohli, tak mi to můžete napsat třeba mailem. Tak a dostaneme se ke stranám, který nějakým způsobem by někdo třeba už volit mohl a mně to přijde nerozumný. Co ty na to? Dobrá. TOP 09 je strana, která to je ten problém, proč já nemám rád dělení na pravici a levici. A protože spousta lidí dělá to, že kouká na naše videa a tam dává takový ty timestampy pod to do těch komentářů, tak tady udělejte nějaký timestamp, aby se našlo dobře kliknout, protože co já mám za problém s pravicí a levicí? Problém s pravicí a levicí mám ten, že jsou to nějaký pojmy, které jsou naprosto neurčitý, každý si pod nima představuje něco jiného. A potom teda, já chápu, že použiju nějaký pojem, abych zkrátil svoje myšlenky. Třeba řeknu, jsem anarchokapitalista. Místo toho, abych říkal, prostě uznávám na vlastnický práva, myslím si, že stát by neměl existovat a tak dále, tak než bych řekl všechny tyhle věci, tak řeknu, jsem anarchokapitalista. Je to prostě nějaký pojem, který řeknu a zkrátím to tím, zlepším tím jako dorozumívání. Jo? A proti tomu, když řeknu, jsem pravičák, což neříkám, protože to ani nemyslím, nebo kdybych řekl, jsem levičák, nebo něco takového, tak tím si o mě každý představí něco úplně jiného. A pod tím pojmem v podstatě pro každého člověka to znamená něco jiného. Takže jediný co, tak bych pak musel jako říkat teda jsem pravičák a to znamená, jenže to už nemusím rovnou používat ten pojem, protože tím emočně jako nějakým způsobem na mě budou reagovat ty lidi. Takže mi přijde, že použít pojem pravice a levice bez dalšího vysvětlení je matoucí a použít ten pojem a potom ho vysvětlovat mi přijde zbytečný, protože ztratím čas tím, že používám ten pojem a vyvolám v lidech nějaký emoční reakce, přičemž jako potom hodně lidí říká, jako musíme se rvát za tu pravici, protože ta správná pravice je jako málo státu je pravice a hodně státu je levice, třeba jo, to říká nějaký libertariáni. Mně přijde, že to tak není, jo, nebo respektive já bych to mohl klidně říct obráceně. Na rozdíl od jako třeba libertarián, to má nějaký slovní základ, to je od nějakého liberty, že jo, takže to souvisí se svobodou.
Jo, anarchokapitalismus, taky krása, jo, prostě anarchie, kapitalismus, to, z toho to nějak poskládáš. Ale jako levice a pravice? Jako co? To znamená, že někde prostě ve francouzském parlamentu někdo seděl vlevo a někdo seděl napravo. A měli nějaký názory. A teď jako, ale prostě to slovo samo o sobě nemá žádný vnitřní význam. Jo. To prostě neznamená, že pravice by měla být méně státu, ale levice víc státu. Jako důvod, proč by pravice měla být zrovna méně státu a levice by měla být víc státu, je nějaký zvykovej, nebo tím, že si to tak lidi myslí. Já bych mohl úplně stejně tak tvrdit, že levice znamená méně státu a pravice znamená víc státu. Jo. Protože stejně to, jak se používá tady politická osa, jako tahleta, je ta, že prostě je to definovaný výčtem. Jo? Prostě je to tak, že od vždycky se bere, že jako komunisti jsou jako nějaká extrémní levice, jo, pak se ještě taky říká, že anarchisti jsou extrémní levice, jo, to se dozvíte v médiích, jako anarchisti a komunisti jsou jako nalevo, napravo jsou nějaký náckové. Proč? Prostě jo, to jsou totalitáři, komunisti, náckové jsou úplně stejný, ale prostě z nějakého důvodu komunisti jsou teda nalevo, náckové jsou napravo. A pak je tam s těma náckama ještě ODSka. Pak je tam s těma náckama ODSka, svobodný, topka. Jo, k tomu jsem se chtěl dostat. Levice je teda to nějaký ČSSD a střed je Babiš, že jo? Proč? Prostě. Jo, a jako... střed ještě KDU, že jo? A KDU, že jo? Nebo to taky proč napravice, těžko říct. A teď jako... Otázka, proč je topka pravicová? No já řeknu, proč je topka pravicová. To už má jenom jeden jako vysvětlení. Ona ta topka dokonce ani není pravicová. Jako, pak jsou nějaký, jako ty pojmenou ještě nějak definovat, aby to bylo jakoby míň výčtem, že se dají nějaký vlastnosti na pravici a nějaký na levici a tohle to dělají politologové, který pak jim z toho vyjde něco, co je, jako není tak úplně, jako, že by to bylo fakt jenom, že bychom si to museli zapamatovat, ale že se to podle něčeho odvodíš. Takže tam řeknou, že extrémní pravice má nějaký kult osobnosti, prostě třeba, jo, a že levice zase, no. A teď jako topka. Proč je topka pravice? No prostě proto. A topka nemá kult osobnosti. A topka je pravice, protože když se založili, tak řekli médiím, že jsou pravice. A to je ten důvod prostě. Topka, někdo založili topku, že jo, prostě Kalousek, Schwarzenberg řekli, my jsme pravice. Média řekli, to jsou pravicoví. A od té doby jsou pravicoví prostě. A není k tomu žádný jiný důvod. Oni ani nedělají nic, co by bylo podobné třeba té ODSC. Oni nedělají, oni jako komu jsou topka podobná. Topka je podobná spíš něčemu jako ČSSD, lomeno Pirátům, nebo... Já nevím, mě přijdou takový na středu, no. Oni jsou nic, prostě. Přesně, takový a nějaký, jako no. Rozhodně není žádný důvod, proč by měli být pravice, krom toho, že na začátku o sobě řekli, jsme pravicová strana, tak jsou pravicová strana, fajn. Ale potom... Že oni vznikali ještě v době, kdy pravicová znamenalo to lepší a levicová to horší, si myslím. Tak jo? Možná to byl nějaký marketing, ale jsou pravicová jako doteď, protože se to tak říká. Ale tím se pak dostávám zpětně k tomu, když mi někdy lidi říkají, to přece pravice je žádný stát a levice je hodně státu a nemůžeš to říct obráceně. A jim říkám, proč ne? A oni říkají, no protože by ti pak nikdo nerozuměl. A já říkám, no dobře, ale pokud teda nedefinujeme, jak chci, protože definovat pravice je málo státu a levice hodně státu, nebo levice málo státu, pravice hodně státu, je prostě, že jsem si řekl, že to takhle bude. A nemá to, není to prostě jako v ničem moc podchycený, prostě to si to takhle můžu definovat, když chci. A když teda řeknu, takhle ti ale nikdo nebude rozumět, no tak ale to je taky argument proti tomu, protože když bych to chtěl říkat tak, jak mi budou všichni rozumět, tak mu to musím říkat takhle. Extrémní pravice jsou náckové, extrémní levice jsou komouši, Babiš a Piráti jsou ve prostřed, topka s ODSkou je pravice a ČSSD je levice. Jo, a čus. Tak to prostě, jako tato osa nemá žádný jako smysl podle mě. A proto to nepoužívám. Proto se nepovažuji za pravičáka, nepovažuji se za levičáka. Není to jenom, že bych to nepoužíval, já se za to ani nepovažuji. Protože, já nevím, i když bychom, no, prostě, jako maximálně, když to někdo jako nadefinuje tak, že teda pravice je méně státu a levice je víc státu, tak když mě označí za pravičáka, mě to jako nevadí. Ale sám se za něj jako nepovažuji. Každopádně topka teda je taková strana, prostě mi přijde ideově vyprázdněná. Jsou to eurohujeři. A co je pro mě třeba signifikantní, že se ve čtyřech krajích spojili se zelenýma. Jo, tím myslím, jako hodně lidí řekne, budu volit topku, protože to bude pravice. Jo. Tak jako pravice, která se ve čtyřech krajích spojí do koalice se zelenýma, mi přijde jako, že to není dobrý. Jako. Potom další, s kým se spojila ve třech krajích, je KDU, čím se dostáváme k další straně. KDU, KDU to je hrozná strana. To je strana, která jde s každým a hlavně chtějí být ve vládě a jinak jim to jedno. Ale KDU jsou většinou ty lidi, kteří jdou strašně moc proti automobilismu. KDU a zelený. A strašně moc buzeračních zákonů. A ještě, zelení to dělají jako tak nějak okatě, že prostě řeknou, jako všude zrušíme ty silnice a zabagujeme prostě ty podchody, jak si mi tam byla jednou naštvaná.
chtěli zabagrovat nějaký ten podchod, který už tam byl postavený. No, no, na Praze 4. No. Na Praze 4, kde byl postavený podchod. Na Praze 4, kde je magistrála, což je obrovská jako silnice, která do centra, to je obrovská rychlostní silnice, pod kterou byl podchod, v rámci kterého jezdili auta, jezdili tramvaje a mohli tam chodci, tak ho chtěli zasypat a udělat přechod přes tu magistrálu, což jako... A zdůvodnění jenom, aby se prostě skurvá doprava. Aby se sklidnila doprava, no. Což jako KDU nedělají tohle, KDU zase jsou posedlí takovým tím bezpečnost, a KDU jsou strašně často za tvorbou takových těch úplně buzeračních silničních zákonů. Čili když se podíváte na všechny tyhle ty bodový systémy a jejich zpřísňování a návrhy těchto těch prasáren, který jsou prostě jako takováhle buzerace lidí, tak tam strašně často stojí KDU. Prostě to tak bývá, že prostě oni jsou hrozně moc za tu silniční buzeraci. Jo, jinak jako pro žádnou svobodu nejsou, chtějí být hlavně u vlády a vydávají různý buzerační zákony a pod skoro všechno tohleto se podepíšou. Potom další, pokud teda nechceš něco k ním ještě dodat, potom další, že jo, velký spojenci, bývalý spojenci Topky, který se s nima rozkomatřili, jsou STAN, Starostové a nezávislí, který bych taky nebyl z podobného důvodu jako třeba ty KDU, protože KDU je sice zase pro ty buzerační zákony a STAN, to jsou zase ty, kteří chtějí dávat furt pravomoci fízlům, zejména pak měšťákům. Ono to dává smysl, protože jsou to ty Starostové, že jo. Takže STAN, to je zase strana, která je napojená na hodně policii a chtějí dávat různý nesmyslný pravomoce policajtům, takže on ten gang jako KDU a STAN je takovej ten, co tady zavádí policejní stát. Takže hlavně STAN je pro mě další strana, která je úplně jako nijaká, jo. To je jako, já vůbec nevím, proč bych něco takového měla volit, pokud by se nejednalo že to mám vybranou jednu osobnost, která je nějak sympatická, jo. Mě to, já nevím. No jasně, tak to platí o všech těch stranách, jako i když tady, jako já říkám, proč nevolit strany, ale samozřejmě to všechno má tu výjimku, že když tam bude osobnost, kterou jako bych viděl, že je dobrá, tak bych ji jako zvolil třeba do senátu nebo tak, protože jako tak jako asi ne, kdyby šel za komunisty, protože to bych jako už z principu ne. A nebo za všechny strany z té první hromádky, ale jako tak asi bych si dovedl představit, že zvolím někoho rozumného, kdo jde za STAN. Jako no. Nebo nevím, no. To jsem možná se ukvapil. No, a pak tady na té hromádce těch, který se obávám, že by někdo mohl volit. Co pak? Ne, nic, povídej. Jsou ještě dvě strany, které mi přijdou hrozný a o kterých se obávám, že mezi našima posluchačama budou mít příznivce. Já čekám, co řekneš. Typneš, který to budou, který dvě. Trikolora. A? No to asi, že? No já nevím, chci říct Svobodný tady? Piráty, ne? Jo, Piráty. Já jsem si právě nebyla jistá, víš co? Ne, tak Trikolora prostě, mě napadla. To jsou taky dvě protipolové strany, které se mezi sebou nesnášejí a hejtějí a já teda nebudu volit ani jednu. A mám pod tím veliký výhrady. Začnu Pirátama. To je takovej honeypot na libertariány, to je takovej honeypot na prostě jako lidi mladí, kteří uvažují nějakým způsobem o svobodě. Ale prostě Piráti jsou digitální svazáci. A už jsme to tady řešili mockrát, řešili jsme to ohledně videa o eurovoleb. Teď jsem tady jednoho Piráta měl. A přesně když jsme viděli prostě co tady prosazoval. Jako to byly prostě jako jedna socialistická myšlenka za druhou. A nemluvě o tom, že jsme se pořádně ani nedostali k té digitalizaci státní správy, nebo trochu jsme ji tady probírali. Což jako hell, protože o tom tady jsou videa, já to nebudu tolik rozebírat, ale prostě digitalizace státní správy je něco, co nám tady vyloženě pomůže zavést totalitu. A čím víc dat bude mít ten stát katalogizovaných v databázích, v počítačích, a čím víc bude toho vědět o občanech, ano, tím víc nebudete muset jít na úřad a budete si to moct poslat po internetu. Ale tohle to má obrovský jako nevýhody a má to obrovský potenciál tady vytvořit totalitu. A má to obrovský potenciál potom skrze umělou inteligenci, když ji začne stát pouštět na ty data, které o nás pozbírá, tak potom se nebudete stačit divit, co všechno mu vypadá. Ve zkratce. Když bude mít stát dostatek dat o občanech, a nemusí to být žádný jako super citlivý data, jo? Stačí prostě takový ty normální data, který stát sbírá. A teď k tomu ještě přibere jako nějaký hardwareový nastavení vašeho počítače a všechno možný, a já nevím, čas, kdy odezdáváte, kdy komunikujete s úřadama a tak dále a tak dále. Tak z těchto těch dat všech lze, a nebudu tady vysvětlat ten princip, protože přímo na to je tady jedno video přímo ve studiu Svobodného přístavu, kde to popisuje, jak to jako funguje, je to o nějaký prostě digitalizaci státní správy. Tak z těchto těch dat, který odezdáte,
Potom, když se na to vhodným způsobem naimplementují umělý, jako umělá inteligence, tak je potom možný, aby ten stát měl nějaký o vás docela normální neškodný data, takový ty klasický, co už teďkon má, jako co máte za auto, jako máte nějaké ekonomické aktivity, co máte za pozemky, jak vypadáte, kde bydlíte, jako jaké máte ksicht, prostě kde se zaměstnaný, prostě tyhle věci. Když se tohle to všechno propojí, a dá si to do, jak platíte zdravotní, sociální, prostě všechny tyhle ty věci. Když se trvalý bydliště. Tohle to se stát všechno propojí, dá si to do nějakých databází a teď nad tím jdou dělat jako neuvěřitelný příkusy. Například stát vezme 100 lidí, kteří porušili nějaký zákon, jakýkoliv, ale to můžou být prostě, to můžou být díleři, to můžou být lidi, kteří prostě někde vypalovali na černo alkohol, to můžou být lidi, kteří platili řemeslníkovi bez účtenky, to můžou být lidi, kteří dělají prostě cokoliv. Takhle ty umělé inteligenci dáte tyhle ty lidi a ona sama vám řekne, hele, tady máš, tak dáte, tady máš prostě 1000 takových lidí a ona řekne, dobře, tady máš 10 000 dalších podobných. A najednou už nemá 10 milionů lidí, ale 10 000, mezi kterýma hledat. Ona vám neurčí, že ty lidi, kteří určí to 100% taky dělají, ale určí vám s obrovskou pravděpodobností, že to taky dělají. A už se na ně můžete jako posvítit. Takže prostě tady máte někoho, kdo krátil daně, jo, tyhle ty lidi krátili daně, to dáte ty umělé inteligence, ona se na ně podívá a řekne, myslím si, že jako ještě tyhle ty lidi můžou krátit daně. Ono to neřekne 100%, ale třeba 80% z nich se trefí, což už stačí, protože oni se potom můžou zaměřit na ty. A samozřejmě nejde jenom o krácení daní, ale jde o úplně všechno, jde o úplně prostě všechny možné přečiny, které si tady můžete uvědomit. Můžete jezdit prostě s autem, který má propadlou technickou, můžete prostě dělat cokoliv takovýhleho, na co na vás můžou přijít, můžete jezdit, můžete mít vyndaný filtry pevných částic, jo. Tohle může být třeba, vy si říkáte jako nedíluju drogy, nepálím na černo alkohol, platím daně, fajn, dobrý, platíte daně. Kdo z vás má vyndaný filtr pevných částic v dieslu prostě, jo? Já třeba nemám vůbec diesely, ale řekněme, že máte. Tak prostě stát zjistí 1000 lidí, kteří to mají vyndaný a těchto těch 1000 lidí dodá tý umělé inteligenci, projede ty databáze a to řekne, tak dalších těchto těch prostě 100 000 by to mohlo mít vyndaných taky. A prostě tohle je obrovský průser a tohle je dopady digitalizace státní správy. A ty Piráti se rozhodně nebudou jako rozpakovat tohle to dělat, protože jako Piráti jsou úplně ujetí v tom, aby všechno bylo jako, aby bylo všechno centralizované, aby to všechno bylo v těch databázích, aby ten stát měl přehled, že jo, jako nemají vůbec žádný problém jako s fízlováním lidí, že jo, teď ty elektroměry, ta kauza, co tady byla. Teď chtějí furt, jo, jak zdanění prostituce, že jo, to je klasika, prostě chcete jako dostat všechny pod kontrolu, všechny prostě do jednotného registru, prostě budou muset danit. Tak přesně vyhledáme jako umělou inteligencí přes to, jakože najdeme prostě x prostitutek, hodíme to do databáze, všup, tady jsou další. Jo. Takže prostě tohle je něco, co vidím na Pirátech jako fakt velký nebezpečí a proč bych Piráty jako rozhodně nevolil. A je to vyloženě jako jedna z těch stran, který bych jako určitě nevolil, protože je to přesně to, že oni mají strašně dobrý marketing, vypadá jako cool, vypadá jako antisystémově, ale je to systémová strana jak prase, která potom, když v tom parlamentu je, tak sice mluví furt o nějaký svobodě, ale to, co dělá, to je prostě hrůza, že jo. Víš, prostě to jsme tady probírali s tím Františkem Navrkalem, to prolamování advokátního tajemství a podobně, to je prostě Piráti fakt hell. Chceš něco k Pirátům? Pěkně jsi to řekl. Fakt? Dobře. Tak Trikolora. Trikolora. Chceš něco k Trikoloře? Já nevím. Já jsem v začátku, když vznikla Trikolora, tak jsem o tom asi měla trošku jinou představu. Ne, že bych tomu od začátku byla nějak nakloněná, to ne, jo. Ale trošku jsem si říkala, že to bude taková jako strana, která by nahradila Svobodný a která by to třeba dělala líp. To, co vzniklo, je totální hrůza. Jako. Mně přijde, že to je takové jako uskupení, ze kterého lezou akorát různý jako nenávistný hlášky na všechny strany. A já nevím, prostě nečekala jsem to. Já jsem to čekal. Úplně hned, to jsme se o tom přece bavili, že jo, já jsem měl přesně tenhle. Já mám docela čich na tyhle ty lidi, typu prostě Václav Klaus mačí a podobně. Že prostě jsou lidi, kteří se tváří, že jim jde o svobodu, ale ono jim jde o něco jiného. A oni, když mají ekonomicky podobné smýšlení jako libertariáni, tak se na to často spousta libertariánů chytne. Že prostě chtějí snižovat daně a dělat nějaké takovéhle věci. Ale potom, když se na to podíváte, tak prostě úplně nejlíp to popsal Tomáš Pajon, který říká, Václav Klaus není bojovník za svobodu, ale je to bojovník za normalitu. A to je úplně přesný prostě. Trikolora je strana, která chce normalitu. Trikolora nás chce normalizovat prostě. Trikolora chce tu normální rodinu, chce tu normální školní docházku, chce všechny ty normální věci prostě. A chce, aby se bůzny nemohly brát prostě. A to je jako celý, jo. A jako tohle je fakt něco, co je tak blbý jako Piráti, jenom je to blbý na druhé straně.
A myslím si, jako strašně moc doufám, že se nikam nedostanou a hlavně, že se pak nedostanou do parlamentu. Já si myslím, že se nikam nedostanou. No, tak nevím, mně to tak přijde. Jako já jsem tomu začátku dávala i docela potenciál, když jsem si říkala, hele, dobrý, tak nějaká jako díra na trhu, už přece jenom nějaký jako mandáty v poslanecký sněmovně mají. Ale čím dál více myslím, že nedostanou, že to jako časem upadne. No, já doufám, že to upadne, protože jako Václav Klaus mladší, s tím jsem měl problém vlastně od vždycky. Protože on když se má potom rozhodnout, jestli mu jde o svobodu jednotlivce nebo o to, aby svět fungoval podle něj, tak si vždycky vybere to, aby svět fungoval podle něj. A tam nejde jenom o takový ty lidi, který nesnáší, jakože třeba jako jsi homosexuál, tak máš smůlu nebo něco takového, prostě jsme tady tradiční rodiny, ale jde i o jiné věci, jde i o takové věci jako školství a podobně, kdy prostě Klaus samozřejmě pro takový to tvrdě tradiční školství, protože to, co je tradiční, to je pro něj správný. A je to jako fakt hell, je to etatista jako prase a rozhodně není pro nějakou svobodu. Jo? Hmm. Možná trochu pro ekonomickou a o tom ještě docela pochybuju. Co je na něm dobrý, je postoj k Evropské unii, ale ten mají stejný i komunisti mimochodem. Jo? Takže ono jako zase tleskat Klausovi za to, že se mu nelíbí Evropská unie, tak jako ty komunisti proti ní hlasují taky. Jo? Takže to už jako není zas taková výhra. A prostě celkově jeho přístup ke všemu je, že to musí být tak, jak to bylo tradičně. A prostě to mi nepřijde zrovna dobrý, protože on ani není nějaký zastánce toho, že by jako stát nekecal lidem do věcí. Jako, on to sice říká, protože nechce, aby nám Brusel kecal do věcí, do těch tradičních českých, ale potom, když jde o to, jako pane Klausi, unschooling, pane Klausi, prostě jako svobodný školství. Ne, tradice prostě. Jo, a fyzický tresty. Je to prostě fakt hell. A Trikoloru beru jako hodně jako velký problém. Kdy je to podobně jako ty Piráti, je to takový jako honeypot, že no jako samozřejmě ty dvě strany jsou naprosto diametrálně odlišný problém jako. Diametrálně odlišný problém, ale podobný. Já Trikoloru neberu jako problém, protože mě nepřijdou moc relevantní zase tak jako. Takhle mě přijde pro naší názorovou skupinu. Kdy libertariáni určitýho typu inklinují k Pirátům a libertariáni přesně opačného typu inklinují k Trikoloře. A přesně se tím potrhává ten obrovský a podle mě zbytečný spor mezi libertariánama konzervativcema a libertariánama progresivistama. Já si myslím, že libertariánství je tak nádherný v tom, že progresivisti i konzervativci můžou táhnout za jeden pro vás, protože pokud jsou libertariáni, tak potom nakonec je svět, ve kterým si budou žít to svoje a nebude nikdo kecat tomu druhému do toho, takže vlastně není vůbec nutný, aby mezi libertariánama existoval tenhle ten spor a on bohužel existuje i celosvětově, kdy prostě se flamí tak s hopem a to je škoda. A tady v Čechách se to děje taky, kdy prostě vidíme jako i na našich fórech to, že se tam prostě neustále flejmě jako progresivisti s konzervativcema. Já si myslím, že to vůbec není nutný a myslím si, že jako stejně tak není nutný volit Piráty ani Trikoloru. No, tak tím bych vyčerpal asi ty varování. Co ty si o tom myslíš? Ty ještě ne, souhlasím. No, a teďka co nám zbývá? Hele, mě zbývají jakoby tři strany, které nechci volit, ale nejsou tak hrozný jako ty předchozí strany. Vím o dvou, nevím, kterou myslíš tu třetí. Třetí myslím monarchisty, korunu Čech. To jo, tak vidíš, tak... Korunu Českou. O těch jsem neslyšela leta. No tak oni jsou malá strana, no, ale... A je to takový svěží vítr prostě jako do něčeho, jako... Dobře, tak řekni něco o těch monarchistech a pak si probereme ty dvě zbylí. Ne, tak monarchisti jsou normálně stranou, která prosazuje monarchii. A... Mně se na tom líbí to, že se z toho všichni můžou úplně podělat a že prostě, když někdo přijde hájit do rádia, prostě já jsem pro monarchii, tak se všichni zděsí, jako a co demokracie a podobně. A oni chtějí normálně panovníka, že jo, jako. A já jako nejsem člověk, který by potřeboval jako krále nějakýho a tak, ale na této straně se mi líbí to, že reprezentuje něco výrazně jiného, než je jako průměr a že vůbec otevírá tu debatu na téma, je v pohodě tady mít jako prezidenta, neměli bychom mít radši krále prostě, což se může zdát jako úplně zbytečná debata, ale mně na tom přijde dobrý to, že to někdo, kdo to jako zcela vážně přijde a řekne prostě v rádiu, jako já chci krále, já nechci prezidenta, já chci a proto krále. Myslíš, že je dobrý je volit? Jo, protože oni, takhle, oni se stejně nikam nedostanou, nebo to dobrý je volit, to bych ani tak neřekl. Není dobrý je volit, ale když už jako si vybírám z toho všeho šitu, který tady je,
tak tohle mi přijde jako méně nerozumný. Přičemž úplně ze stejného důvodu, já jsem řekl tři, protože teďkon v krajských nejsou žádný trolové. Jo. Mně čím dál tím víc se nejvíc líbí trolící strany, kdy třeba ano, vytrolíme Europarlament a tyhle ty strany, tak ty jsou pro mě teďkon, já jsem teď žádnou takovou nenašel, ani do Senátu, ani do krajů. Ale přesně strany typu ano, vytrolíme Europarlament a není jediná prostě. Tak prostě když by tady bylo nějaký hnutí v prázdných židlí a podobně, kdyby tyhle kandidovali, tak tohle to mi přijde dobrý. Kdyby přišel někdo a řekl takový to jako hej, zvolte mě, já si vezmu ten poslanecký plat a budu a prochlastám to a utratím to za kurvy. Tyve, ten by dostal můj hlas prostě. To by byl ideální politik, jo? Protože ten mi nic neslibuje, nic pro mě nechce dělat, hlavně mu nejde o moje dobro a chce jenom prostě vzít ty prachy a někam se je ulejt, což je ideál. Bohužel tady v krajských volbách ani v senátních jsem žádnou trolící stranu nezaznamenal, ale rozhodně trolící strany, jako ty doporučuji. Já bych volil trolící stranu. Ale zpět k monarchistům. Monarchisti se mi líbí proto, že je to podobný důvod jako trolící strany trošku, ono proto jsem se k ním dostal. Oni nejsou jako trolové, oni to myslí vážně, ale mají jiný názor, než má většina lidí a otevírá to vůbec nějakou debatu o společenském uspořádání, kterou tady my podle mě nutně potřebujeme. I my se snažíme otevírat debatu o společenském uspořádání a jsme zatrotli, že? Monarchisti dělají to též a jsou taky zatrotli. A já si myslím, že hodidla s někomu, kdo potom otevírá debatu o vůbec společenském uspořádání, je fajn. A trotli za trotli. Oni jako se nedostanou stejně do parlamentu, nebo teď není ani parlamentní volby, ale parlamentní volby se nedostanou do parlamentu a teď se nedostanou do krajů, takže se nedostanou nikam. Ale prostě když dostanou nějaký hlasy, tak je tím motivujeme, můžeme je tím zviditelnit. A prostě já osobně jsem svůj volební hlas stejně nikdy nedával jako parlamentním stranám. Já si nejsem jistý, myslím si, že nikdy jsem ho nedal někomu, kdo se pak jako dostal. Takže to si myslím, že jsem ani neudělal, ale důvod, proč já dávám ten hlas, je to, že tím ty lidi nějakým způsobem podpořím. Že prostě oni tam něco dělají a vidím, že to dělají, mě to dává smysl a já jim tam ten hlas hodím, abych prostě jim řekl, hej, tak jako nějakým způsobem cením. A byť třeba úplně nesouhlasím. A tím pádem oni jednak za ten hlas pak dostanou ještě i nějaký prachy někdy v nějakém případě a hlavně jsou potom víc vidět. Či jako volby se dají jako politické strany se dají použít jako platformy pro šíření názorů. A prostě víc hlasů pro monarchisty znamená víc peněz a mediálního prostoru pro stranu, která tady otevírá debatu o společenském uspořádání. Za mě jako přijatelný. Dobře. No a tím pádem dvě, které nám tam vzuli, jsou Svobodní a ODSka. Přesně tak, což je hrzdý, no. Já nevím. Já taky jako... ne. Řekni něco. Jako ODSka, tak dobrý. Tak jako já... Mě to asi jako neuráží. Já si dovedu představit, že jich dala hlas ODSce. Jako mě přijde zajímavý. Já vím, že to je jako zdrojem různých jako vnitřních sporů, že třeba na jednu stranu je v ODSce Zahraděl, na druhou stranu je tam Novotný, starosta Řepory. Ale mě to vůbec jako neuráží. Mě to přijde v pohodě a já si asi dovedu představit, že když bych jako měla potřebu k volbám a nebyl by kdo jiný, že bych to té ODSce dala. Si pamatuju, jak jsem ti pouštěl toho, jak se bavil Novotný s ruským parlamentem a ty si tam tak ustrašeně seděla a říkala si, bude válka. To je nějaký hrozný a bude válka. Tak já se pořád bojím, že bude válka, no, tak je hustej trochu, ale mě baví, jako, mě jako Novotný baví. Já vím, že jsou lidi určitě i z našich sledujících, kteří ho nesnáší za to, co vlastně jako stělesňuje. Mě baví, Částečně možná mě baví i kvůli tomu, že prostě když je někdo politik a chová se takhle, tak mi částečně přijde, že tím jako zdiskreditovává vlastně tu svoji roli. Jo, podobně jako Zeman třeba. No, asi podobně jako Zeman. Takže... Novotný a Zeman mají společné vlastnosti, které jsou dobrý pro anarchii. Ale mě třeba, když přišel jako Novotný na nějaký kongres ODS, tam si stoupnul k tomu pultíku a tam všem ostatním nakládal, jak on dělá to PR dobře, jak se o něm mluví prostě jak v zahraničí. Ale mě to přišlo dobrý. Jako je pravda, že některé věci, co dělá, tak přesně pak jako ve mně budějí pocit, jako bude válka nebo něco tohle, jo, že si říkám, tu, tak tohle je jako hustý, ale ne, tak to je pro mě jako Zeman prostě, jakože jsou to takový trolové politiky a jo, no. Mně se hrozně teďka líbilo, jak poslal
do Číny vlastně ten dopis, že jo, na to velvyslanectví. A jak se to rozšířilo o tom Tajvanu a jak se to rozšířilo v různých světových médiích a jak mu pod jeho status normálně lidi z Hongkongu začali psát thank you, to bylo hrozně roztomilý. No. No, každopádně jako ODS, prostě já nevím, tak já jsem ji nikdy nevolil a asi ji ani volit nebudu, ale v té bídě si umím představit, že to nějakým způsobem takhle. Rozhodně je ODS-ka přijatelnější než topka a rozhodně je ODS-ka přijatelnější než trikolora. Pro mě rozhodně. Takže jako, no. Ono je to hrozný pořád a já ji volit nebudu a nechci a mám k tomu jako celou řadu výhrad. Před nějakýma několika lety byla úplně hrozná, teď je trochu méně hrozná, ale pořád je to, pořád jako z těch stran, které jsou k ní jako většinou alternativou, že ty lidi třeba rozhodují ODS-ka, topka, trikolora, tak bych jednoznačně volil ODS-ku, tam prostě o tom žádná. Ale druhá věc je, že bych ji nevolil. Hmm. Jako já si asi taky spíš myslím, že ji volit nebudu, na druhou stranu vím kolem sebe, mám hodně lidí, kteří ODS-ku volej, dokonce znám i hromadu lidí, kteří jsou v ODS-ce členy a přijde mi to úplně v pohodě, neuráží mě to, myslím si, že dokážeme najít dost hodně společný řeči a ODS-ka dlouhodobě konzistentně je pro domácí vzdělávání. Tohle je strana, která už od vždycky byla pro domácí vzdělávání a ČSSD byla vždycky proti. Což se mi líbí, jako to na ní můžu taky jako ocenit. Ale jako mají jako strašně moc zase chyb, že jo? Protože tak je to jako taková ta úplně ultra taková ta establishovaná strana, která jo. Jako... A já si hlavně pamatuju i hromadu lidí, kteří třeba mají nějaký jako funkce v ODS-ce a který mě přijdou jako dobrý, jo? Jako já teďka si nechci jako jmenovat, ale nemyslím si, že prostě ODS-ka je prolezlá jenom jako špatnostma, jo? Jako vím tam o lidech, kteří mají... Dobře, tak prolezlá samozřejmě je, ale zároveň vím o určitých lidech, který mě přijdou dobrý, důvěryhodný, věřím jim to, co dělají, dává mi to smysl. Jako, já si asi dovedu představit, že bych šla volit ODS-ku. No, a poslední? Svobodní. Hele, já nevím, já si nejsem jistá, jestli bych o svobodných slyšela, kdybych je neměla ve své sociální bublině. Ty jsi v nich byla. No, ale to už je dlouho zpátky. Dobře, no proto říkám, že... Tereska byla členkou svobodný. Ano, ale to je trošku jiný svobodný než teďka. Ale tak dejme tomu, že už hodně dlouho nejsem, ale říkám, kdybych teďka je neměla pořád ve své sociální bublině, protože hodně mých přátel na Facebooku jsou bývalými členy, někteří mý přátelé na Facebooku jsou současnými členy, tak si nejsem jistá, jestli bych vůbec o svobodný slyšela. Já si myslím, že ne. Že to mám jenom prostě z toho Facebooku. No tak jasně, no. Ale tak to není, no. A dobrý, tak jako krajské volby jsou, já myslím, že se stejně nikam nedostanou. Jako já si myslím, že ta strana postupnými, hodně tak jako zvadlými kroky směřuje k absolutnímu zániku. Ano. Myslím si to už několik měsíců a tak jako mám pocit, že tak jako zombie si dostrkává ty své zbytečky až poslední zasne. Mě nevadí. Mám z toho tenhle pocit. Mě tohle třeba nevadí. Teď byl některý lidi naštvaný. Mě tohle nevadí. Mě nevadí, když strana umírá a mě nevadí, když už tam není síla a nevadí mi, když už jsou neschopní. To, co mi vadí, je to, že jakože to byla libertariánská strana, nebo jako oni samozřejmě budou ty konzervativci říkat, že to nikdy nebyla libertariánská strana, ale prostě to byla libertariánská strana. Jako Mach byl tehdy libertarián, než to pak popřel i zpětně. A potom Pánek našel video, kde říká, že je. A samozřejmě, jako ty lidi tam prostě ty, co zakládali svobodný, nebo ty, jako ne, ty asi úplně první tři, no, tak já prostě těch prvních 10, nebo to bylo půlka libertariánů, nebo i víc. A jako ty lidi, co tam byli na začátku, byli libertariáni. Prostě ne všichni, ale byli to libertariáni v zásadě. A časem se z toho potom stal takový ten obrovský fight mezi libertariánama a konzervativcema, a pak konzervativci začali tvrdit, že to bylo vždycky konzervativní. A je to prostě tohle to mě na té straně vadilo, že se tam pak jako strašně moc fightilo tohle, že vlastně tam často už pak nešlo tu svobodu, ale tu normalitu. Ale nevím, pak trikolorem přetáhla spousta těch konzervativců, ale ze spousta libertariánů odešla, protože už já myslím, nebo takhle, až na nějakých pár různých lidí, kteří jsou jako z Moravy, tak mně přijde, že v podstatě ve svobodných zůstali akorát konzervativci, především. Kdyby třeba Tomáš Pajong... Tak prosím, tak teďka mají konzervativní stranu. Kdyby třeba Tomáš Pajong byl svobodný, tak bych je volil. Mně by vůbec nevadilo, že by to umíral, ale kdyby Tomáš Pajong byl svobodný,
a měli by tam libertariány okolo sebe, tak to bych je volil, i kdyby jich bylo 5. A volil bych je klidně na furt prostě, když by to byla fakt libertariánská strana. Jenže teďkon jako nevím, no. Já nevím, no. Mě to potom jako hlavně některá ta propagace prostě, já nevím, mě to přijde nějaký špatný. Je to nějaký hrozný. Tohle to mě třeba vůbec nevadí. Mě třeba vůbec nevadí, když je blbá propagace, ani mi nevadí blbý billboardy, nevadí mi blbý hesla, nevadí mi nezvládnutý marketing. No to všechno, já vím, že ty jsi na to taková háklivá na tyhle ty věci, mě to třeba úplně jedno. Ale vadí mi, že to není prostě libertariánská strana. No. Bohužel tady nemáme žádnou libertariánskou stranu. No, ona tak ona potom ani není poptávka, takže tak. No, takže tak. Takže co volit, no. Nevíme. Nevíme. Nevíme, co volit. Víme hodně, co nevolit. A víme, které strany jsou třeba takový, že bych jako... jako já osobně, že bych jako uvažoval svobodný monarchisti ODS. Těžko říct, no. No. Takže... no, uvidíme. Tak jako každý je asi, myslím, důležitý, aby si každý vybral sám. No, přesně tak. Já tam něco hodím, no. No, každý, aby si, nevím, jestli tam máte nějaký oblíbený lidi, tak si třeba zvolit podle těch lidí. Myslím, možná jak minarchisty. A myslel jsem monarchisty, myslel jsem korunu českou. Jo. Já jsem řekl minarchisti, myslím. Já myslím, že jsi řekl monarchisti. Tak jsem ještě úplně blbě to řekl správně, abych jsem se opravil. Jo, jo, jo. No, takže jako těžko říct, no. Těžko tady budeme někomu radit, prostě, ať se každý rozhodne, vybere. Tak, jestli vůbec s tím volba mít a potom koho volit. I když já bych třeba tohleto video ani nedělal, kdyby ho tolik lidí po nás furt nechtělo, jo. Jakože... jako ono sami vidíte, jo. Teď, když si říkáte, ty vole, Urzo, to s nám toho moc neřek, jako. No, neřek, protože k tomu je to samotný jako štve tohleto téma, jakože ne to téma, jakože bych o tom mluvil, ale prostě nejsem nějaký jako rozhodnutý, že bych řekl, jako tohle to je ta strana, která to celý vyhraje, protože si myslím, že žádná taková strana není, myslím, že z principu taková strana ani moc být nemůže, myslím si, že prostě to bude vždycky volba nějakého menšího zla a tím se dostáváme i k tomu, co jsem říkal na začátku, jo. Prostě nevolím, protože by to pak tady bylo nějaký super, ale volím, protože vyjednávám s agresorem a podle toho se na to taky tvářím, jo. Takže vám neřeknu, tohle to volte, ale spíš jako prostě no, tak tohle to je něco, z čeho bych se nepoblil, ale to je tak celý, jo, takže prostě tyhle ty volby, prostě, který jsem tady říkal, nějakým způsobem budu možná někde realizovat a to je asi tak všechno, bohužel jako nic lepšího nemám a když se prostě ptáte, jako koho volit, no tak já nevím, no. Vím hodně lidi, hodně stran, který jako nevolit, no, ale tak. Přičem, že ještě vám dám jednu. No. Já jsem dostala nabídku, jestli nechci jít na kandidátku svobodných ve Středočeském kraji. No, vyskoukal, co? To by bylo překvapení. Ty už tam byla, že jo? Ale já nevím, na kandidátce před třeba rokama, naposledy před 4. To už jsme spolu chodili a to jsem ti řekl, že jestli se někam dostaneš, tak si oddělíme finance. Že jsme spolu chodili, tak jsem byla v... No počkej, v krajských volbách. Když jsme spolu chodili, vím, že jsem řešil tohle, že jsi byla někde na kandidátce a já jsem řekl, že jako... A na jakém 20. místě snad, ne? Nezvolí. Já jsem říkal, asi tě nezvolí, ale pokud tě zvolí, tak si oddělíme finance, protože já nebudu to. Jo, ale když jsem byla na 20. místě, tak to je fakt darda. Jako. Jsem většinou doplňovala ty kandidátky, já jsem nikdy nebyla na žádném místě, který by byl volitelný. No. Víš? Vím. Tak jo, takže to je tak asi o... Já jsem něco chtěla ještě říct a úplně jsem to... Rozloučit se. Ne, to jsem chtěla říct ještě něco kromě rozloučení, ale asi to je škoda, že jsem to takhle... Nějaký technický okýnko, nechtěla si... Ne, to jsem tady něco... Nemáš dobře. Nějakou 5-minutovku pro mě? Příště bude 5 minut. Dobře, příště. Mám hromadu typů na 5 minut. Tak nějaký dej, ne? No, příště až. No počkej, a proč, když máš hromadu typu, nedáš nějaký? No, protože teďka na tuto video jsem si žádný nepřipravila, jak je taky speciální. Jo, ty někde máš, jako, ale nemáš je jako teď v hlavě. Ano, přesně. Aha, tak. To je trochu škoda. Takže dobře. Budu muset zase zahájit 5 minutovky a od příštího videa, který bude mít spolu, tak pojedu 5 minutovky. No to bude se za dlouho, protože teď tady máme spoustu videí, které už jsou natočený s hostama, takže teď tě lidi neuvidí. Tak si užijte tady krásu Teresky, protože ji teď dlouho neuvidíte. To je ono. Tak jo, mějte se krásně a pokud se vám tohleto video líbilo, tak ho šiřte. Pokud si někdo další ptá, koho volit, tak mu to můžete ukázat, aby jsme mu toho moc neřekli. Každopádně, když tohleto video budete šířit a ukážete ho jako nějakým svým známým a podobně, tak jim to může navést se podívat na další videa, který tady máme a je tady spousta obsahu, která za to stojí. Když to video budete šířit na sociálních sítích a všude možně a publikovat na vašich prostě webech a blozích a tak dále.
tak se bude dít to, že YouTube... Tam budete zvyšovat dosah. Budete zvyšovat dosah, přesně tak, takže když někdo bude na YouTube koukat na video, tak se mu s větší pravděpodobností nabídne nějaké naše video, což je super. Takže nám můžete pomoct tímhle, můžete nám pomoct tím, že zvýšíte náš dosah ve vyhledávačích, takže to je super. Tím vlastně můžete strávit jako pár vteřin tím, že nám fakt hodně pomůžete. Takže když ty kun, nezavřete to video, ale vezmete ten link a někam ho vložíte, tak to je pro nás super. A pokud nás chcete podpořit víc, tak dole v popisku u videa najdete link opristavu.urza.cz, na kterém zjistíte, jakým způsobem nás pravidelně podporovat, protože Svobodný přístav je nezisková organizace, která jsme nějaký spolek, která vlastně zaregistrovaný spolek. Ano, jsme spolek, já už neříkám nezisková organizace, protože jako pro hodně prostě lidí je to nadávka, tak říkám, ano, jsme zapsaný žádný spolek. Peníze, jsme zapsaný ano, spolek a nebereme žádný peníze od státu ani od Evropské unie a všechny peníze, které máme, jsou od vás. A dobrovolně poslaný. Pokud se vám líbilo tohleto video specificky, tak tady najdete dole bankovní spojení a Litecoinovou a Bitcoinovou adresu, kam můžete poslat nějaký peníze, nějaký příspěvek na tohle video. Klidně úplně malinkatý. Klidně úplně malý. A když se podíváte právě na tu stránku opristavu.urza.cz, tak tam zjistíte, jak se můžete stát našima pravidelnýma přispěvatelema. A pravidelní přispěvatelé, kteří nám přispívají každý měsíc klidně i malou částku, nám hrozně moc pomáhají. A pomáhají nám v tom, že potom můžeme plánovat a mít nějaký jako finanční výhled a nějaký rozpočet a můžeme potom vědět, co si můžeme a nemůžeme dovolit. Můžeme vědět, jakou techniku si můžeme kupovat, můžeme zjišťovat, jaký lidi si můžeme platit. Teď, že jo, pořádáme konferenci. V únoru bude konference o vzdělávání, budeme ji jako co nevidět vykopávat. Takže tahle ta konference taky, že jo, děláme grafiky a tak dále. Tak děkujeme Honzovi Boušovi, že nám pomáhá s grafikou, že dělá vlastně grafiku pro nás. A je tam spousta dalších věcí, které můžeme dělat buď na dobrovolnické bázi, nebo si je můžeme zaplatit. A samozřejmě, čím víc nám budete přispívat, tím víc profi obsah můžeme generovat. Takže to by bylo asi všechno pro dnešek. Jo. Tak jo, tak vám moc děkujeme, že jste sledovali. Mějte se krásně a užijte si života.